Krásný dobrý den, dámy a pánové, dneska si budeme povídat o hadičkách v zadku. Já jsem to hrozně chtěla říct a ono to zní přesně tak strašně, jako to znělo v mé hlavě. Tohle video je o kolonoskopii, o vyšetření, které se provádí při podezření na nějaké onemocnění střev, ať už to jsou nějaké idiopatické střevní záněty, nějaké vředy, nějaká rakovina. A provádí se většinou hlavně u starších, ale pokud prostě se vyloučí všechno ostatní, tak tady na to vyšetření pošlou lékaři i mladší lidi. A já, protože pokud tu náhodou jste nový, tak sama mám idiopatický střevní zánět, mám Crohnovu chorobu. A za poslední necelé 4 roky jsem absolvovala kolonoskopii 6, už bych se považovala skoro za profíka a tak jsem si řekla, že natočím video, jehož obsah vy máte zase v komentáři připnutý, kdyby vás zajímala jenom nějaká část. No to vyšetření za A je to poměrně hodně tabu, protože přece jenom téma toho, že budete někde na někoho špulit vaše pozadí a on vám do něj ještě bude něco strkat, není úplně přitažlivé. Navíc to samozřejmě ani jako není úplně nejpříjemnější, ale prostě holce to děje a je to potřeba to vyšetření dělat, takže jsem se rozhodla o něm mluvit tak, abych třeba zbořila některé ty mýty nebo vymítila ty strachy a tak podobně. Pokud dostanete žádanku a termín na kolonoskopii, tak většinou lékaři nebo sestřičky dávají takový papír, kde se přesně píše, co všechno a jak dodržovat, ale spousta z nás taky ten papír ztratí, nebo nevím, jaký je jiný důvod, ale napadlo mě, že by bylo asi fajn shrnout všechny ty informace, které se toho týkají. Důležitá věc je, že musíte mít předepsané nějaké projímadlo, které si den nebo vlastně večer před tím vyšetřením budete brát. A pokud máte tu možnost to ještě ovlivnit, pokud vám ho teprve váš lékař bude psát, tak bych vřele doporučila spíš Picoprep jako jeden z těch používaných preparátů. Pak existují další, samozřejmě funkční jsou taky, ale ta výhoda Picoprepu je, že vy ho rozmícháte jenom v takovém menším množství tekutiny, to vypijete a pak pijete normálně vodu nebo jiný nebarvící nápoj a můžete se tak nějak dopít sami normální tekutinou. Zatímco u spousty těch ostatních projímadel musíte je rozmíchat v několika litrech tekutiny a ne každého trávicí trakt to úplně zvládne, navíc to taky nechutná úplně dobře. Ten Picoprep je sice hnusně kyselý, ale zároveň vypijete 2 loky a máte to z krku, takže pokud ještě nemáte projímadlo, zkuste se zeptat lékaře, jestli by vám radši nenapsal Picoprep než něco jiného, ale pokud máte jiné, tak dá se to taky zvládnout, taky už jsem jich zkoušela několik. Zhruba někdy týden před vyšetřením kolonoskopickým byste měli vysadit léky obsahující železo. Pokud jste chudokrevní, dobíráte železo, tak možná jste si toho i všimli, že tady ty léky obecně barví stolici víc do tmava. A tím pádem, kdyby vy jste takhle to střevo měli obarvené, tak ten doktor by tam potom neviděl to, co tam vidět třeba potřebuje. Takže se doporučuje 7 dnů před tím vyšetřením vysadit na nějakou dobu, než teda to vyšetření absolvujete, léky s železem. 3 dny před tím samotným vyšetřením už musíte trochu víc myslet na to, co budete jíst. Doporučuje se takzvaná bezezbytková dieta. Kdybych tady složitě popisovala, co to obsahuje, tak by to video mělo asi 2 hodiny. Obecně tam jde o to nejíst šlupky, nejíst semínka, nejíst všechny věci, které v tom těle zůstávají déle. Jakmile si do Google hodíte bezezbytková dieta, tak najdete veškeré informace, které potřebujete. Zase ten důvod, proč se musí 3 dny před tím vyšetřením jíst trošku omezeněji, je, aby to tělo stihlo všechno natrávit a aby tam potom nezůstaly kousky těch třeba šlupek nebo semínek a tomu lékaři nepřekáželi ve výhledu. Ten samotný den před vyšetřením, to každá nemocnice nebo každé pracoviště doporučuje trošku jinak. V těch papírech se většinou píše, že se můžete normálně nasnídat a odpoledne si k obědu dát už jenom vývar a večer už pít jenom tekutiny. Já obecně ten poslední den už ani nesnídám a piju během toho dne celého vývar z nějakého masa a když tak případně oblačný džus, když mám pocit, že bych potřebovala energii, ale už nejím žádnou pevnou stravu a prostě jsem zjistila, že mě to tak vyhovuje, ale pokud vám doporučí, že můžete si dát bezezbytkovou snídaní a pak až neobědvat a nevečeřet, tak si myslím, že pokud to vyhovuje vám, tak asi není problém. Ten den před bohužel taky přichází jedna z těch nepříjemnějších částí a to je právě to pití toho projímadla.
Většinou s tím je spojená spousta otázek a zmatenosti ohledně toho, v kolik hodin si to dát, když mám vyšetření v tolik a tolik. Zase, když si přečtete příbalový leták toho projímadla, tak tam většinou píšou třeba první dávku si dát 10 až 18 hodin před vyšetřením, tu druhou 4 až 6 hodin před vyšetřením, ale to vyšetření je většinou ráno. A já prostě kvůli tomu, abych pak běhala sem a tam na záchod, nejsem ochotná se budit uprostřed noci. Takže já osobně to dělám tak a funguje mi to, že si tu první dávku projímadla, když mám tu kolonoskopii někdy ráno mezi 9 až nejpozději asi 11, tak tu první dávku projímadla si dávám v 9 hodin večer a tu druhou třeba v 11 a pak jdu normálně spát a nikdy se mi nestalo, že bych byla vyčištěná špatně. Co musíte dodržovat, když si berete to projímadlo, je opravdu hodně pít. Jak říkám, u některých těch projímadel tak nějak vás to nutí pít, vzhledem k tomu, že rozmícháte to projímadlo ve velké množství tekutiny, ale u těch jiných to rozmícháte v menším množství tekutiny a je fakt potřeba se hodně dopít, protože tím, že ten lék způsobí to, že z vás všechno poleze poměrně rychle, tak taky můžete ztratit hodně vody a i čím víc vody vy tomu střevu dáte, tak tím lépe ono se vlastně může vyčistit. Dostáváme se do té fázy toho dne, toho vyšetření, kdy doporučuji si pořádně rozmyslet, jak se do té nemocnice nebo do toho zdravotnického zařízení dostanete, protože každý to má samozřejmě jinak, ale na některé z nás to projímadlo působí ještě ten druhý den ráno, i když už se dávno vyčistili a už ani nemají, co by z toho střeva dostávali ven. A tak je pro mě strašně důležité vědět, kudy po cestě, kde se můžu zastavit, kde jsou třeba veřejné toalety, nebo případně fajn se domluvit s někým, kdo má auto, kdo vás tam hodí rychleji, protože prostě ne vždycky se teda úplně kontrolovat, takže to je jenom taková jako myšlenka, na kterou asi v těch papírech fakt neupozorňují, ale samozřejmě není to příjemné, to ráno před tím výkonem pořád máte pocit, že byste potřebovali na záchod, ale zároveň už víte, že nemáte co ze sebe dostat. A je to normální, je to prostě stav po požití projímadla a hold se to musí nějak vydržet, ale těsně před tím vyšetřením vás sestřička odvede někam, kde se budete svlékat od pasu dolů. Některá pracoviště nabízí takové kraťasy, které mají vystřižený otvor na zadku, ale jinak zakrývají zbytek. Jinde to funguje tak, že prostě jdete od pasu dolů nazí potom z té šatny do té vyšetřovny. To zase záleží. A potom si lehnete na bok, protože celé to vyšetření probíhá při ležení na boku. Teď vyvstává taková ta otázka, jestli se u toho člověk může nechat uspat nebo přispat, jak to funguje a co znamená ta analgosedace. Je to asi částečně na domluvě s vaším lékařem už v době, kdy vám oznamuje, že na to vyšetření musíte, protože jsou pracoviště a jsou případy, při kterých se dá udělat kolonoskopie v celkové anestezii, to znamená, že vás anesteziolog uspí úplně, vy o sobě vůbec nevíte a to vyšetření se dělá, ale u dospělých obecně, co jsem tak pochytila, to lékaři úplně nedělají běžně a nemají to úplně v oblibě. Takže ta varianta, kterou my jako dospělí máme, je buď analgosedace, anebo teda kolonoskopie bez utlumení. Abych nějak převedla tu svoji zkušenost, tak jsem absolvovala 3 kolonoskopie úplně bez umrtvení nebo bez té analgosedace a potom 3 s analgosedací. Moje první 2 kolonoskopie byly s tou analgosedací. Analgosedace je, že vám napíchne sestřička tam už na tom sálku zákrokovém, vám napíchne žílu a pak vám do ní dají jenom jednu malinkou nebo 2 stříkačky léku a vás to tak jako oblbne, že někteří lidé z toho usnou a nic si nepamatují, někteří jsou jenom jako lehce utlumení a necítí bolest a někteří jsou pořád přivědomí, ale ta bolest je prostě trošičku menší. Fakt to záleží na té dávce, kterou vám ten lékař dá, záleží to na vaší citlivosti na ty léky a i na nějaké předchozí zkušenosti s jinými léky. Moje první 2 kolonoskopie byly v té analgosedaci a úplně jsem je prospala, vůbec nevím, že se staly. Pamatuju si, že jsem se až úplně na konci, kdy lékař už psal zprávu, už ani nebyl u mě,
tak jsem se probudila a ptala jsem se ho, co a jak se děje, tak on mi teda sdělil moji diagnózu a moje první reakce byla, a budu moc dál dělat gymnastiku, takže to byla taková jako hezká vzpomínka. No a tu druhou, to si taky vůbec nepamatuju, prostě celé jsem to prospala. Potom, protože jsem nějak asi chtěla být statečnější, nebo já ani nevím, proč jsem vlastně řekla, že ty analgosedace nechci, tak následující 3 kolonoskopie jsem absolvovala bez analgosedace. A ku podivu, ono je pravda, že v tu dobu to střevo nebylo tak poškozené, ale nebylo to nějaké, jako že by mě to terorizovalo, nebo že by to byl nejhorší zážitek mého života. Samozřejmě příjemné to není, tomu se ještě věnovat budu dál, ale zvládla jsem ty 3 úplně v pohodě a vlastně mě to ani jako nějak neomezilo. No a moje poslední kolonoskopie, tam už jsem zase si nějak na hrdinu hrát přestala a o analgosedaci jsem požádala. Nicméně buď jsem dostala malou dávku, nebo ona mi asi pravděpodobně část i vytekla mimo žílu, že to bylo špatně píchnuté a v tu dobu zrovna ten zánět byl hodně aktivní v tom střevě a to teda jako byl zážitek, co bych fakt nepřála ani svému největšímu nepříteli. Čímž vás ale nechci vůbec nějak strašit, což se mi určitě nepovedlo. Pokud máte strach z toho vyšetření, máte strach z bolesti, nebo i víte, že teď jste v nějakém období, kdy vaše trávení úplně nefunguje, bolí vás břicho, tak je určitě fajn nebát se a tomu doktorovi říct, že tu analgosedaci chcete, že tu injekci na to utlumení chcete, a že prostě se toho fakt bojíte a jestli by to teda bylo možné. Většinou nebývá problém s tím tohleto píchnout, i když to třeba předem nebylo domluvené a obecně se to spíš píchá, než nepíchá. To my, co jedeme bez ničeho, tak jsme lehce masochističtí. Teď už teda ležíte na tom boku, máte buď píchlou tu kanilu s tím lékem, nebo nemáte nic. A co můžete většinou čekat je, že vám kolem konečníku lékař nebo sestra natřou takový ten umrtvovací gel, možná to trošku bude studit, ale je to nějaký ten lidocaine, mezocaine, nějaká taková věc. A občas, co se ještě děje před tím samotným vyšetřením, před tím, než teda použijí tu hadičku s tou kamerou, tak lékař zkouší okolí konečníku, jak to tam funguje, že v rukavici vám strčí do zadku prst a tak nějak si to tam prohmatává. Většinou vám to předem všechno řekne a není to úplně příjemný pocit, ale většinou tam máte ten umrtvovací gel, takže to zase jako není taková hrůza. No a potom, co si vyzkouší tady to okolí konečníku, tak mu sestřička podá samotný ten endoskop, to je ten přístroj, ohebná gumová trubka, která má na sobě světlo a kameru a lékař vám ho postupně bude posouvat vaším konečníkem dovnitř do vašeho střeva. Takže prostě postupně ucítíte v břiše zvláštní tlak. Ono většinou tam ještě vlastně se pomocí toho přístroje třeba může i foukat vzduch, aby se to střevo víc roztáhlo, aby tam bylo lépe vidět. No a během toho, co se vám tam takhle souká ta gumová trubička, tak vy cítíte takový zvláštní tlak, prostě přítomnost cizího předmětu ve vašem břiše, protože ta gumová hadička tam normálně není. Takže jako je to nepříjemné, ale zároveň to nemusí bolet. Oblasti, kdy to vlastně může trošičku být ještě nepříjemnější, jsou v těch záhybech, protože naše tlusté střevo v podstatě, když bychom měla nailustrovat, tak v tom těle je nějak takhle. No a ta kamerka, když jede tady nahoru, tak cítíte tlak, není to úplně ončo, ale když se ten lékař potřebuje tím endoskopem dostat tady do toho záhybu, tak se to nevždycky podaří na poprvé. Většinou sestřička vám nějak mačká břicho, různě vás tam zkouší pořád na tom boku polohovat a potom teda ta kamera jde zase dál. No a tady je pak ještě ten jeden záhyb, který zase může jít úplně hladce, ani si toho nemusíte všimnout, ale taky nemusí. Celou tu dobu, pokud vy jste při vědomí, tak si s nimi normálně můžete povídat, můžete odvádět svoji pozornost od toho, ale taky zároveň, co můžete na některých pracovištích dělat, je koukat se na to, co vlastně ten lékař sleduje, protože tam bývá obrazovka, buď taková jako vyloženě televize nebo nějaký menší monitor, která přesně tomu lékaři ukazuje to, co zrovna vidí ta kamerka ve vás. Je to docela zvláštní zážitek, když to vidíte poprvé a o to zvláštnější, když vlastně si řeknete sakra, to je moje střevo. Ale na druhou stranu mě to docela jako fascinuje a taky to odvádí tu moji pozornost od toho, co se tam vevnitř vlastně děje, takže
I to je určitě možnost. Pokud se necítíte dobře, pokud to fakt bolí nebo tlačí nebo se děje cokoliv, tak to tomu lékaři normálně řekněte. Není vůbec problém to vyšetření na chvíli přerušit, třeba připíchnout tu injekci nebo něco. Takže určitě komunikovat zkuste. Asi bych to shrnula tak, že ten zážitek toho samotného vyšetření prostě je to individuální, u každého je to jinak. Rozhodně to nemá být dovolená na Bahamách, ale zároveň to ani nemusí být mučení. V 99% případů to tak ani není. Fakt ty léky už můžou ovlivnit to, jak my to cítíme. Zároveň ti lékaři jsou šikovní a fakt, když to na sobě nenecháte zrovna zkoušet medika, což se nedělá samozřejmě, tak to jakože s rukou zkušeného endoskopisty je to vážně celkem v pohodě. Pro mě asi co je na tom celém nejhorší je ten pocit toho tlaku a toho cizího tělesa, které já bych hrozně ráda vypudila ven, ale samozřejmě za A to nejde a za B to není úplně účel, že jo? Účel je, aby se ta kamera dostala co nejdál tam, kam potřebuje, aby ten lékař prozkoumal to střevo, případně vzal nějaké vzorky a pak ji zase vyndal. Když se berou ty vzorky, tak z té hadičky můžou se tam dát takové malinkaté kleštičky, které vám uštípnou kousek té tkáně, ale je to tak malinký kousek, že vy to téměř necítíte, možná někdy malinko zase víc tlaku, ale není to nějak bolestivá záležitost a jakmile se lékař podívá, jakmile si případně odebere ten vzorek, tak tu trubku celkem, nebo trubku, tak tu hadičku celkem rychle vyndá a nechá vás ještě nějakou dobu ležet. Pokud dostanete tu analgosedační injekci, tak vás ještě na tom lůžku odvezou někam na dospávací pokoj, kde většinou minimálně půl hodiny až hodinku zůstanete, než si vás někdo vyzvedne. Pokud jste po analgosedaci, tak nesmíte potom řídit celý den, neměli byste vůbec jít domů sami, měli byste mít nějaký doprovod, ale pokud kolonoskopii absolvujete bez ničeho, tak prostě se pak můžete zvednout a odejít, nemusíte čekat na tom dospávacím pokoji. Jediné, na co si počkáte, je nějaká zpráva od lékaře. Dostanete zprávu, tam bude napsáno přesně, jak to vyšetření probíhalo, co tam ten lékař viděl. Pravděpodobně tomu úplně nebudete rozumět a odpovědi se vám dostanou až na další kontrole u toho lékaře nebo u praktika, který vám může vysvětlit, co se tam dělo. Takže vůbec si s tím nelamte hlavu, protože většinou stejně dostanete nějaký termín na tu další kontrolu nebo tak. A myslím si, že i skoro horší je snažit se googlit ta jednotlivá slova, která v té zprávě jsou. Tak si myslím, že je lepší počkat, protože ten lékař na té kontrole vám přesně řekne, co to znamená. Poslední část je ta část po zákroku, kdy vy vlastně téměř hned potom můžete začít pít a s tím jídlem není nějaké omezení, že by se říkalo, že by se nemělo jíst. Mně osobně teda vyhovuje ještě třeba 2 dny po jíst tu bezezbytkovou stravu, protože to střevo je poměrně podrážděné. Není tam žádné omezení, není to doporučení, to jsem jenom jako vyzkoumala já pro sebe. Ale může se stát, že to střevo bude podrážděné ještě třeba týden, dva po tom vyšetření, protože přece jenom rejdila v něm gumová hadička, která tam normálně nerejdí, takže se vůbec jako nedivte, kdybyste měli nějaké větší trávicí obtíže. Samozřejmě pokud byste měli nějaký problém jako krev ve stolici nebo větší množství krve ve stolici, co tam předtím nebylo, nebo nějaké fakt velké bolesti břicha, tak určitě volejte tam, kde vás vyšetřovali, nebo volejte svému vyšetřujícímu lékaři, že něco není v pořádku, ale pokud budete mít po kolonoskopii nějaké průjmy nebo takové jako mírnější bolesti, tak to je v zásadě normální. Nemělo by to vyšetření narušovat nějak střevní mikrobiom, to jsou ty breberky, ty bakterie a všechny možné mikroorganismy, co v tom střevě bydlí. Jsou studie na to, že ta mikroflora je pořád stejná před i po tom vyšetření. Nicméně já to stejně dělám tak nějak, protože mi přijde, že mi to pak s tím trávením pomáhá, takže třeba týden po tom vyšetření potom beru nějaká probiotika. To byla kolonoskopie a pravděpodobně se uvidíme zase tenhle víkend u nějakého nového videa. Zůstaňte zdraví, jak jen to jde.